Dobrý den, jsem Alexander Fesik, jsem lékař, jsem homeopat. Budeme pokračovat dál v tom povídání o tom, co je homeopatie. A možná udělal jsem malou chybu, neřekl vám svoji definice homeopatii. Homeopatie je systém o individuálním vývoji organismu. Homeopatie je systém o individuálním vývoji organismu a cestách k uzdravení nebo onemocnění. Proto pokaždé my sledujeme, jak ten pacient individuálně projevuje se. A dneska budeme mluvit o takovém důležitém bodu, jak spontánní anamnéza neboli spontánní projev pacienta. Jsme u toho názoru a zkušenosti, že každý z nás chová se individuálně. Proto vždy, když pacient přijde za námi, on povídá za A jenom o těch věcech, které jsou charakteristické pro jeho osobu, a za B způsobem, který je charakteristický jenom pro něho. Takže jsou pacienti, kteří přijdou za homeopatem a mluví o bolesti. Bolest hlavy, bolesti srdce, bolesti kloubu. Dámy povídají o bolestivých menstruacích a tak dále. My máme několik výrazných léků bolesti. Ku příkladu, máme obrovský lék Melilotus, který je častým a velice úspěšným lékem pro léčbu bolesti hlavy, které vznikají z přehřátí na slunce, z horka, ze stresu nebo ku příkladu pro milovníky vína po pití alkoholu. My máme pacienty, které onemocní bolestmi hlavy ze stresu a těch stresů může být několik. Ku příkladu velký lék bolesti hlavy ze zlosti. Je to známý a dobrý lék chamomila. Někdo onemocní bolestmi hlavy ze strachu. To je obrovský lék argentum nitricum. Někdo onemocní bolestmi hlavy ze soustředění. Ku příkladu takzvaná bolest školáku, která probíhá mezi 11 až 1 hodinou ve dne a je na to obrovský lék natrium muriaticum. Jeden z velkých a velice důležitých problémů, o kterých často povídají lidi, to je stres. Znovu existuje takové staré řečení, že všechny nemoci jsou ze strachu a jenom kapavka z lásky. Ono, když budeme brát to úplně tak jako do kořán, tak ono možná i kapavka je ze strachu. Protože když spěcháte, tak občas a bojíte se, tak občas děláte neúplně adekvátní kroky. Ale vrátíme se ke stresu. Takže začneme z úplně jednoduché věci. Jeden z nejčastějších v celém světě používaných homeopatických léků, který umí léčit nemoci ze stresu nebo nemoci po stresu, je argentum nitricum. Argentum nitricum je lékem třesu, uspěchanosti, nejistoty a strachu. Dost často bolesti hlavy, protože dotyčný něco očekává. Bolesti srdce s bušením, protože dotyčný něco očekává. Ku příkladu, zítra má svatbu nebo zítra má písemku z matematiky. Dotyčný může mít průjem, když dneska má zkouškové období a před každou zkouškou nespí, je nervózní, běhá na velkou stranu, má průjem. Dotyčný může mít ekzémy ve zkouškovém období. Dost často jisté druhy povolání mohou škodit pacientu, protože on pořád musí rozhodovat,
protože on pořád musí něco řešit a tím pádem je v permanentním stresu. Pacienty argentum nitricum ku příkladu mývají výrazný strach z výšek nebo výrazný strach z uzavřeného prostředí. Proto občas, když vidíte osobu argentum nitricum, položíte mu otázku. Používáte výtah a dotyčný říká, ne, já mám strach. A jak dostanete se k sobě domů? Protože dotyčný bydlí v 16. poschodí. On říká, já chodím pěšky. Je to docela namáhavé, protože má strach z uzavřeného prostředí. Máme další druh strachu, a to je strach o své zdraví v různých projevech. Ku příkladu máme osoby, které bojí se bacilu, jedu, nezdravého způsobu chování, cizích špinavých lidí. Je to velice výrazný homeopatický lék arzenicum album. A dle toho, že on má strach o zdraví, můžeme velice přesně určit ten správný homeopatický lék. Když mluvíme o nemocech, které vznikají ze stresu, dost často důvodem pro stres může být ztráta partnera pro lásku nebo nezodpovězená láska. Dotyčný může začít hubnout, ztrácí zájem o okolí, přestává jíst, mohou mu vzniknout žaludeční dvanácterníkové vředy, mohou mu začít padat vlasy. V homeopatii existuje nádherný lék na tento problém, acidum fosforicum. Lék smutku, žalu a ztracené, nezodpovězené lásky. Máme další druhy stresu, ku příkladu lakota, a my máme velice zajímavý homeopatický lék, který může onemocnit, když ku příkladu přijde k němu účet za plyn, za vodu a dotyčný zjišťuje, že musí to platit, to neskutečně štve, on je z toho neskutečně rozčilený a my začínáme přemýšlet o tom, že dotyčný může dostat natrium muriaticum, lék, který onemocní, když musí platit běžné výdaje.